Dobrý den. V tomto videu se podíváme na zadání úlohy Peaking Power Plants. Jaká je motivace? Představte si, že vlastníte firmu, která dodává elektrickou energii do sítě. Na základě kontraktů se zákazníky znáte, jaký zhruba bude odběr, kterou hodinu následujícího dne. Vaše firma vlastní několik typů elektráren. Jsou to tzv. Base Power Plants, neboli základní zdroje, a potom Peak Power Plants, to je špičkové zdroje. A je na vás rozhodnout se, jaké zdroje aktivujete následující den. Zdroje základní mají dlouhý náběh, takže vaše rozhodnutí bude spočívat pouze v tom, zda je aktivujete, případně kolik těch elektráren aktivujete na následující den. Špičkové zdroje mají rychlejší náběh, takže se můžete každou hodinu rozhodnout, kolik takových elektráren bude aktivních. Vaším cílem je samozřejmě uspokojit poptávku zákazníků během celého následujícího dne. Podívejme se na zadání formálně. Na vstupu dostanete vektor, který představuje poptávku po energii vždy pro danou hodinu, čili vektor bude mít 24 prvků. Dále víte, kolik zdrojů základních je vám k dispozici a kolik špičkových. Znáte cenu, kterou vás stojí zapnutí daného zdroje za jednu hodinu, a znáte energii, kterou daný zdroj vyrobí za jednu hodinu. Jak jsem říkal, tedy omezení je, že zdroje základní můžete zapnout pouze na celý den, zatímco zdroje špičkové můžete zapínat každou hodinu podle libosti. Výstupem tedy bude číslo, kolik zdrojů základních aktivujete následující den, a vektor, kolik zdrojů špičkových aktivujete každou hodinu následující den. Vás samozřejmě zajímá, jak uspokojit požadavky zákazníků, čili nagenerovat alespoň tolik energie, kolik oni chtějí, tak abyste minimalizovali vaše celkové náklady. Podívejme se na příklad. Zde pro nějaké specifické parametry vidíte graf. V žlutě máme požadavky zákazníků na jednotlivé hodiny. Červeně vidíme, kolik energie nám generují základní zdroje, a zeleně, kolik energie nám generují špičkové zdroje. Můžete si jednoduše ověřit, že každou hodinu nagenerujeme v součtu více energie, než je poptávka. Tím jsme tedy splnili zadání, že? Bohužel situace není vždy tak jednoduchá. Představte si, například v tuto hodinu generujete nějaké množství energie, ale poptávka je výrazně nižší. Není možné celou tuhle energii pouštět do sítě, protože byste celou elektrickou síť zatěžovali nežádoucím způsobem. Čili budeme uvažovat o něco složitější variantu zadání, kdy přidáme jakýsi sklad, jakési baterie, do kterých můžeme energii ukládat a následně z nich znovu čerpat, pokud bude potřeba. Čili nové zadání padá v podstatě stejně jako předchozí, ale navíc v naší elektrické síti máme jakési baterie, jakýsi sklad, do kterých můžeme energii ukládat. A tedy na vstupu se nám objevuje nový parametr Smax, což je maximální kapacita našich baterií. Úloha zůstává stejná, opět se musíme rozhodnout, které elektrárny zapneme, abychom minimalizovali náklady. Ale tentokrát budeme uvažovat, že jakákoliv přebytečná energie musí být uložená do baterií a také z nich čerpaná. Čili už nechceme, když se vrátím na předchozí obrázek, nechceme generovat více energie, než byla poptávka, ale chceme ji do sítě pouštět právě tolik, co byla poptávka. Podíváme se zde na řešení, čili opět pro konkrétní hodnoty vstupních parametrů. Zde vidíme řešení. Pokud během prvních hodin byly zapnuty základní zdroje a generovaly nám více energie, než byla poptávka, vidíme, že se nám tato energie ukládala do baterií. Naopak v některých dalších hodinách se energie z baterií čerpala.
Tohle je zase o něco lepší řešení, nicméně situace není vždycky tak růžová, jak bychom chtěli. Energii do baterií můžeme vkládat, můžeme ji vybírat, ale v reálném životě bude docházet k určitým ztrátám. Čili poslední stížení tohoto zadání, které budeme uvažovat, je, že zavedeme tento parametr 1 minus gamma, který nám značí energetickou ztrátu baterií. Představte si to tak, že pokud ukládám energii E do baterií, tak následně z baterií můžu vyjmout pouze energii gamma E a energie 1 minus gamma E se jaksi ztratí, bude spálená během toho přenosu, budou to nějaké tepelné ztráty a tak dále. Čili parametr gamma bude něco mezi 0 a 1 a v podstatě nám tedy reprezentuje tyto ztráty na bateriích. Úloha je jinak pořád stejná, minimalizace nákladů při uspokojení poptávky, přebytečná energie jde do baterií a z baterií. Čili tady už vidíme další řešení. Vidíme, že využití baterií už není tak vysoké, protože dochází k ztrátám, takže to není tak výhodné. A vidíme, že tedy každou hodinu jsme nagenerovali přesně tolik, kolik je poptávka, případně o něco víc, což se opět tady uložilo do stavu baterií. Vaším úkolem je implementovat ILP model tohoto problému. Volitelně samozřejmě si můžete hrát s nastavením parametrů, zkoušet různé vstupní parametry a například sledovat vliv parametrů na strukturu řešení. Pro tuto úlohu vám opět poskytujeme Jupyter Notebook, kde je na začátku shrnutý celý problém, následují vstupy a zde opět vyplníte celý model a následně odevzdáte do systému Brute. Jako vždy, pokud se vám nechce implementovat v Pythonu, tak můžete v C nebo v Javě, záleží na vás, ale napište nám, jak váš program spouštět a implementujte si vlastní vstupy. Pro tento problém tady na konci máte opět funkci, která vám vizualizuje vaše řešení, čili předáte jenom počet base elektráren, počet peak elektráren pro každou hodinu, potom kolik energie se bere z baterií a celkový stav baterií a měli byste dostat grafy tohoto typu. To je ode mě pro tuto chvíli vše. Děkuji za pozornost.